Čau, prosím tě, můžu se tě na něco zeptat? Jo. Ty tady bydlíš takhle? No, vedle kousek. Vedle, jo, ty nejseš odtaď, jsi z ciziny. Jo, no. Jak dlouho tady bydlíš v Praze? 4 roky už. Jo, tak dobrý, to pohoda. Koukám, že i cvičíš. No nic, každopádně, moje otázka zní úplně někde jinde. Potřebuji najít tady, jestli vidíš tady tu adresu, jestli vidíš na tom mobilu. Aha. Víš, že to je? No, tohle stavím, jo. Fakt? Můžeš mi to najít, protože já tady bloudím. Okay. Tady jsou ty novostavby a on to vůbec ještě není zakreslený v mapách. V pořádku úplně, tak je V pořádku, všechno v pořádku. A kam máš vůbec namířeno teďka? Teďka výšku nebo co myslíš? Cože? Co myslíš? Kam jsi teď jako šel, abych tě nezdržoval? No, jsem šel do práce, ale v pohodě. V pohodě. Prostě neřešíš práci, kde pracuješ vůbec. A tak já myslím, že ještě studuješ, že prostě jsi student. Prostě. Ne, teďka prostě v kanceláři. V kanceláři, co děláš? Ajťák. Jo, ale ajťáci většinou bývají pupkatý. No. OK. Dobrý, tak jo, tak jestli tak já půjdu za tebou klidně. OK. Tak jo, jdeme. Je to kousek odsud, tak... Jo, paráda. Takže to nebude. No, bohužel. OK, no super, takže co teď budeme dělat? No, nevím, já si zavolám šéfovi, že budu mít zpoždění. Kolik peněz si takhle vyděláš za jeden den práce? Tak nevím, jestli měsíčně brát, tak 35 000 nějak. Jo, za měsíc. Jo. Hele a ty bydlíš sám? No, sám. A co kdyby se dneska na práci vysral, prostě tam nešel? Tak vlastně nevím, prostě si... No já ti tady dám, dobrý, máš taky já ti dám nabídku prostě tady. A že bychom si trošku, že bych chtěl vždycky nějaký úkol a ten by si splnil nebo ne? No, můžu jo. Jo? Tak jdem zase k tobě. Tak jdeme.